Dobrý podvečer, vážení přátelé. Tak už tady je zase pondělí. A ze studia Beta se vám hlásím při poradu nad dopisy posluchačů. Samozřejmě studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý a můžete volat. Doufám, že nám to bude fungovat. V první řadě bych vám chtěl říct jednu věc. Po 9. květnu, když jsem se od Ivety Richtaříkové a od našich, řekl bych, příznivců a jednoho bývalého spolupracovníka dověděl o akci u podstavce maršála Koněva a tam byl postaven ten záchod, tak v mainstreamu psali, že to byl porcelánový záchod, tak jsem dostal informaci, že tam přišli naši příznivci a dokonce Iveta Richtaříková, tedy tým Svobodného rádia, na akci, kterou si domluvili mezi sebou. Jen tak sami se domluvili, že tam 9. května, protože skutečné datum osvobození Prahy a dokončení osvobození Československa nebylo 8. května, ale 9. května. A i já osobně jsem si 9. května připomínal tento den vítězství nad nacismem, nad hnutím, které je v současné době prosazováno, propagováno, tedy nad systémem, který kdyby Rudá armáda a Sovětský svaz neporazila, tak bychom tady dnes neseděli a dnes bychom si tady česky nehovořili. Protože já jsem měl zásluhou Ivana Davida a jeho serveru možnost si přečíst, myslím, že to psal Petr Žantovský, kde to tam napsal kompletní projev říšského zastupitele, zastupujícího protektora Reinharda Heydricha, tedy nacisty číslo 3. První nacista byl Hitler, druhým nacistou byl říšský maršál letectva Hermann Göring a Reinhard Heydrich jako velitel jednotek SS byl nacistou číslo 3. A také na svém voze s tím emblemem těch SS, to znamená dvou blesků, měl trojku, to znamená třetí nejvyšší nacista, tak ten v tom svém projevu jasně řekl, co s námi, s Čechami, s Čechy udělá. Ti, kteří mají dobrý původ a jsou mladí, a jsou jejich málo, ti budou převychováni tak, aby byli správní nacionální socialisté, tedy nacisté. Ti, kteří jsou vzdělaní, inteligentní, tak ty se musí zlikvidovat, protože každá inteligence je vládnoucí totalitní moci nebezpečná, protože přemýšlí. A ti, kteří se tak jenom tím životem snažili proplout, tak ti, že budou odstěhováni někam na Sibiř, anebo na, oni tomu říkali, obilnice Evropy, počítali Ukrajinu, kde budou otrocky pracovat. A v Čechách bude opět, jako říkal Reinhard Heydrich, osídlený, Čechy budou opět osídlený těmi, kteří na to mají právo, a to jsou Germáni, tedy Němci. A není pravda, že podpis kapitulace byl 8. byl to ten skutečný podpis kapitulace se začal dělat těsně před půlnocí 8. května a poslední podpisy na té kapitulační listině byly podepsány po půlnoci, tedy 9. května. A proto je správný a spravedlivý den konce války 9. květen. To, co říkal pan primátor Hřib, tak to je manipulace, lež. Já vím, že on to zná, protože to není hloupý člověk, nebo aspoň takhle nevzdělaný člověk. Protože i vzdělaní lidé můžou být hloupí, jak říká pan profesor Koukolík, tak míra stupidity nesouvisí s mírou vzdělání. A proto se ti naši lidé
Ivetka Richtaříková, Jindřich z Tábora a Pavel Matějka rozhodli, že tam zajdou k tomu bývalému pomníku maršála Koněva. A najednou vidí, že tam je na tom podstavci ten záchod. A teď budu uvádět jenom holá, čistá fakta a potom řeknu, proč to říkám. Bylo to před polednem asi v 11:30, načež Jindra z Tábora, když tam viděl ten dehonestující záchod, tak si půjčil v nějakém krámku vedle žebřík, vylezl tam a ku podivu zjistil, že ten záchod je velice, ale velice lehký, protože byl vyrobený z polystyrénu. Nebyl porcelánový, nebyl to skutečný záchod, byl to výtvor a mě to, tak teď budu říkat fakta, pak budu říkat to, co si myslím. A sundal to. A najednou tam přišli přítomní policisté. Tam bylo hodně policistů, městských i státních. A přišli za těmi třemi našimi a ptali se, jestli jsou organizátoři této akce. Oni na ně koukali, říkali, my nejsme žádní organizátoři žádné akce, my jsme se sem jenom rozhodli, přátelé, tak jsme se domluvili, a že na 9. května sem na místo, kde stál maršál Koněv, přijedeme vzpomenout konce druhé světové války. Tak vy nejste organizátoři. Ne, ne, my nic neorganizujeme, toto není žádná akce, to jsme jenom se tady sešli. Takže to je druhý fakt. Policisté byli připraveni a ptali se, zdali je Pavel Matějka, Jindřich z Tábora, samozřejmě znám jméno, ale nebudu ho říkat, a Iveta Richtaříková, zda jsou organizátoři akce, která tam měla vypuknout. Žádná akce se nekonala a možná, že to právě oni, a přesně řečeno Jindřich z Tábora, že to překazil. Další fakt. Zhruba v 12:30 se tam objevil Jirka Černohorský a tvářil se prý, to mám potvrzeno svědecky, dost naštvaně. Tak a teď řeknu, proč to říkám. Protože já jsem tady z tohoto místa, tedy z studia Beta, prohlásil, že ten záchod z toho polystyrénu sundal Jindřich z Tábora, příznivec a náš kamarád Svobodného rádia, zdravím Jindřicha do Tábora, a další naši přátelé. A najednou se objevilo na Facebooku nějaká dáma, která napsala: na oficiálních stránkách městské policie bylo uvedeno, že městská policie odstranila ten symbol nebo ten záchod z toho podstavce. Na druhé straně Kapal říkal, že to byli někdo jiný. Tak kdo lže? Městská policie anebo Kapal? Já si nepamatuji jméno té dámy, která to tam napsala. Ale pokud bych to neměl zjištěné, pokud bych to neměl potvrzené, že to vím, kdo to sundal, ten polystyrenový záchod, a položil ho tam někde vedle, tak bych to neřekl. A jako důkaz vám všem teď říkám, podívejte se na stránky Svobodného rádia, je tam natočené video z toho, myslím, že ho točil Pavel Matějka, z toho 9. května, u toho pomníku, a na tom videu jasně uvidíte, že tam Jindřich z Tábora leze po žebříku a sundává ten záchod. Aniž by to byla nějaká organizovaná akce. Zkrátka tam přijeli a nelíbilo se jim to, protože to je zhanobení i vůbec té památky na osvoboditele Prahy. A tam uvidíte tu pravdu, protože Svobodné rádio nelže. A pokud dostaneme mylnou informaci a řekneme ji, pak se dozvíme skutečná fakta, tak se i omluvíme. Takže všem těm, kteří tam jsou vlastně přitakávali, že Kapal ve Svobodném rádiu lže, podívejte se na www.svobodne-radio.cz. Tam je umístěno video z 9. května, zhruba z poledne, a uvidíte, jestli to sundavala městská policie,
jak uvedla, nebo jestli to sundavala městská část Praha 6, která taky napsala, že to bylo odstraněno na její popud. A uvidíte tam, že to nebyla pravda ani z jedné, ani z druhé strany, ale pravda byla ta, kterou jsem tady říkal, že to sundal Jindřich z Tábora. Tam to uvidíte. A teď budu spekulovat. Není vám podivné, že tam byla zřejmě nahlášená nějaká akce, kde by ti policisté vzali tu informaci a ptali se i Ivety Richtaříkové a Pavla s Sindrou, jestli jsou organizátory této akce. Pokud by nikdo nenahlásil žádnou akci, tak jak by to ty policisté věděli a proč bych tam bylo tolik? A tak já se domnívám, že tam byla skutečně nahlášená nějaká akce, skutečně se tam mělo dojít k tomu sundání toho záchodu z polystyrénu a mělo to být pod dohledem policie a městské policie a takhle to bylo zřejmě domluven. Ale ti naši přátelé, kamarádi, a v případě Ivety Richtaříkové její spolupracovnice Svobodného rádia, ne spolupracovnice, členka týmu Svobodného rádia, tak ti tuto připravenou akci zřejmě přerušili. Protože se dívali ti policajti jeden po druhém a nevěděli, co se bude dít. Zřejmě čekali, že to bude sundavat někdo jiný a že to bude opět nějaká monster akce a ono nic. Nějací tři příznivci Svobodného rádia a členové Svobodného rádia, protože Pavel byl přes rok členem týmu Svobodného rádia, jim tuto akci překazili. Taková je pravda. Tak vážení přátelé, tímto znova říkám, všichni se mohou podívat na naše stránky, kde jasně uvidí důkaz toho, že jsem říkal jenom pravdu a čistou pravdu. Tak. A ano, už mi to tady někdo píše. Jo, to říká, to mi píše Soňa, že video je na facebookových stránkách Svobodného rádia. Aha, tak není to na stránkách www.svobodneradio, je to na facebookových stránkách Svobodného rádia. A to splet. Takže on to Martin dal, děkuju Soni, on to Martin dal na stránky facebookové. Takže na stránkách, facebookových stránkách Svobodného rádia si můžete najít tento odkaz, toto video, jak to vlastně bylo s tím záchodem u Koněva. A jestli nás poslouchá ta paní, která pochybovala, jestli lžu nebo lže policie, tak bude mít důkaz toho, že lhala policie, a lhala i městská část Prahy 6. Protože ani městská policie, ani Praha 6 ten záchod nesundala. Ale u Prahy 6 bych se asi zastavil s tím, že nemůžu vyloučit, že to tam bylo ten polystyrénový záchod dán úmyslně. Jako symbol, hnusný symbol. A bylo to přesně před 9. květnem. A teď si vemte, když se otvíral zase těsně před výročím, 75. výročím konce války, ten památník vlasovcům, několikanásobným zrádcům, vrahům a mnoho z nich bylo členy SS, než byli přeřazeni do ROA, tak tam je taky nějaká taková symbolická plastika, která mě strašlivým způsobem připomíná práce nechvalně známého údajně výtvarníka Černého, protože Novotný neřekl, že to dělal on, ale když se podíváte na ten styl práce a způsob práce, tak bych si tipnul, že to byl právě on. A je to zase jenom symbol potupení Rudé armády, potupení našeho osvoboditele, protože je tam nahoře na tom sloupu malý tank T-34 a veliká nacistická helma, která na něm sedí. Zase je to symbolika, že sice ten tank sem přijel, ale ta nacistická helma, že sedí na něm, že je vítěz.
A tady právě znova říkám, lidi, nenechte se zblbnout. V současné době se v celé Evropě, včetně Evropské komise, neustále nacifikuje, hnědne. Ten hnědý nacistický mor se šíří jako lavina po celé Evropě a původ je v Evropské komisi. Původ toho všeho otáčení, ohýbání dějin, tak to je právě z toho důvodu, že ten nacistický mor se opět po letech rozlézá po Evropě a bohužel i v České republice. A stejně tak, jako tomu bylo v době předválečné, když v tehdejším Československu Karel Čapek ve svých fejetonech varoval před nástupem nacismu i v Československu, tak za jeho pravdivá slova mu bylo několikrát v jeho domu vymlácený okna, byly tam posměšné nápisy dehonestující a stejným způsobem se to děje dnes. Nic nového pod sluncem a historie se opět opakuje. Jak to dopadlo nakonec, tak všichni, kdo jsme dostali ještě, řekněme, až tak moc neskresené dějiny, protože každý režim si zkresluje dějiny podle sebe. On měl ten Göring u toho Nürnbergského procesu pravdu, když říkal, že dějiny píše vítěz. A vždycky si je otáčí podle sebe, dodávám já. Ale v tehdejší době, a já jsem se to učil ve škole, na základní škole, že nás až po Plzeň, po Rokycany osvobodili Američané. To, že tam potom nějací, a teď to řeknu zprostě, komunističtí vlez do prdelisti, aby ukázali, jak jsou stranicky uvědomělí, takže i na místech původně osvobozené Američany, ale oni tam ale fakticky Američani nepřijeli první, tam přijeli Francouzi. Francouzi přijeli do Plzně jako spojenecké jednotky první. A vy, Plzaňáci, já jsem to viděl na vlastní oči, když jsem byl v Plzni na radnici, na magistrátě, kde tam byla pamětní deska, psaná francouzsky na počest těch, kteří první přijeli. Ale je to jedno. A ti vlez do prdelisti i na území osvobozený západními spojenci, abych to tak řekl, cpali ruské pomníky. A to se mi nelíbilo. Ale stejně tak se mi nelíbí, jako teď se v podstatě dehonestuje a znedůvěryhodňuje obrovské úsilí Rudé armády, která musela, aby se sem dostala, tak musela projít peklem Dukly, neméně velkým peklem v ostravské operaci a tady, taky tady má spoustu 130 tisíc, přes 130 tisíc mrtvých a 411 tisíc zraněných. Takže 500 000 lidí, kteří tady to odnesli. A tito lidé, jejich památka se tady znesvěcuje, zesměšňuje. Já z toho mám strach. Protože za prvé říkat, že nás Sovětský svaz, tedy Rudá armáda, neosvobodila, ale dobila, tak můžou říkat jenom ti lidé, kteří v duchu stranili té okupační zběři, která tady 6 let zřádila a zabíjela. Ano, tu okupační zběř a její pohrobky a potomky, tak ti byli dobiti. Ale pro nás, pro Čechy, potomky lidí, kteří se aktivně proti nacismu stavěli, mnozí z nich to odnesli i životem, tak nás nedobili. Nás osvobodili skutečně. A musíme to říkat svým dětem a vnukům, aby se tato pravda, historická pravda, pomalu nevytratila. Máme příklady v historii spousty, že se to vytratilo. Nedopustme, aby se tihleti nacističtí pohrobci, aby zvítězili, aby se jim podařilo, jsou podporováni mainstreamem, televizí, já nevím čím vším, tak aby se jim ministrem zahraničí
pochem, ústy pecíčka samozřejmě. Potom těmi šílenými třemi lidmi, jako je Hřib, Kolář a Novotný. Nedopustme to, musíme těm mladým říkat skutečnou pravdu. Pravdu, jaká byla. To je to samé, jako když řeknou, že to říká Hřib, že Koněv přijel, on tam nepřijel Koněv, on to přijel Rybálko, ale to už je asi na pana Hřiba moc. Takže přijel do osvobozené Prahy. Vždyť to není pravda. SS jednotky nekapitulovaly. SS jednotky bojovaly dál a dokonce svedly s Rudou armádou 11. a 12. května těžký boj za účinnosti dělostřelectva s obou stran. A už bylo dávno po válce. Tito SSáci tady byli a tito SSáci vraždili. I když se Wehrmacht už dohadoval s tím Národním výborem povstaleckým, že když jim necháme průchod, tak nebudou zabíjet české lidi. To, co se potom z toho udělalo, že vrchního velitele generála Kuttelwaschera odsoudili za to, že nechal německou armádu projít a nebránil jí, tak za toho odsoudili na doživotí. To bylo další svinstvo. A proto také jsme neměli rádi komunisty, protože zavírali lidi, kteří mysleli na lidi. Kdyby to totiž neudělali a nepustili tu Schernerovu armádu, tak by v té Praze nebylo 6 až 8 tisíc mrtvých, ale bylo by jich tam desetinásobně víc. Takže takhle to je. Tak to je jenom k tomu 9. květnu. Není pravda, že to sundala městská policie. Není pravda, že to sundala Praha 6. Ten záchod sundal Jindřich Stábora. A na facebookových, a znova to opakuju, na facebookových stránkách Svobodného rádia je umístěno to video. Tak to by bylo asi k tomu úplně všechno. Další věc, ptali jste se mě, byl to takový dotaz velice slušný, ale trošičku jsem se tomu, proč, když namlouvám třeba čtení nějaké, tak se občas přeřeknu a proč to neopravím? Vážení, já jsem zásadním, v dnešní době obzvlášť, zásadním odpůrcem natáčení, předtáčení pořadů na záznam. A to ze dvou důvodů. Za prvé z časového a za druhé z důvodu toho, že nikdo nemůže říct, že moje pořady byly jakýmkoliv způsobem upravovány. Proto i čtu všechny knihy, které čtu, všechny ty pořady o té historii, jak píšu řadu let, těch cyklů bylo moc, tak to čtu živě. Právě proto, abych nemohl být naštěn, že to předtáčím a upravuji, opravuji a tak dále. Ne, já jsem zásadním odpůrcem předtáčení na záznam a zásadním vyznavačem absolutně živých, to znamená čistých pořadů. Tak to jenom na vysvětlenou, že když čtete a tu knihu, který, ať už je to jaká kniha chce, tak nikdo, ani ti nejlepší dabéři, recitátoři, herci, tak žádný z nich by nečetl 50 minut text, který neumí naspaměť, který čte poprvně, tak by ho nepřečetl bez občasného přeřeknutí. Ale právě kvůli tomu, abych nemohl být naštěn z toho předtáčení, taky už jsem byl naštěn, že předtáčím a sestříhávám pořady z hosty. Je naprostý nesmysl. To je všechno naprosto živé právě kvůli tomu, aby... A stejně jsou někteří, kteří tvrdí, že to je sestříhané, že to není pravda. Ne. Já osobně dělám všechny pořady. Můj hlas, pokud slyšíte ze Svobodného rádia, tak je naživo. Je to moje zásada a já od ní neodstoupím. Byť občas se při tom čtení přeřeknu. A teď si vemte,
co je pro vás lepší, živý pořad, proto tam píšu taky živě. A to znamená, že to není přetáčené, že to je opravdu to, co říkám, tak jde ven. Co je pro vás lepší? Předtočit si rozhovor s hostem, případně to ustříhat, učesat, vystříhat a pustit jenom to, co by bylo úplně perfektní. Já tohle to nedělám a dělat nebudu. Takže to je prosím jenom k tomu. A teď, vážení přátelé, už tady jsou vaše SMSky, tak se na ně podíváme. A tak první z nich, můžete i volat samozřejmě, teď je to pořád pro vás a s vámi. Dobrý večer, sledoval jsem v neděli pořad Partie, kde byl do ní pozván pan Okamura, Zaorálek a Filip. Moderovala redaktorka Tománková, kterou jsem až do tohoto pořadu považoval za celkem přijatelnou. Pane Kapale, jen zkráceně, to, co tato dáma v uvozovkách prováděla, byl hnus, za který by se nemusela stydět ani Drtinová z DVD. TV. Tři čtvrtiny pořadu mlel pan Zaorálek a šel do Filipa. Pan Okamura dostával příležitost hovořit velice zkrátka. On sám se vyjádřil, že se tam cítí jako stafáž. A byla to pravda. Netušil jsem, že moderátorka Tománková je taková rusobíka, to se člověk může jenom pousmát. Partie na Primě jde, jak se říká, ruka v ruce s pořadem OVM na ČT, tedy Otázky Václava Moravce na ČT. Pane Kapale, zdravím a hodně štěstí v těchto dobách přeje Radek z Teplic. Pane Radku, to štěstí potřebujeme my oba, my všichni, kteří to s touhle zemí myslíme dobře, protože ty útoky na nás se budou stupňovat. A je to proto, že stále víc a víc lidí prozírá a vidí, kam se toto vedení, nejenom České televize a těch mainstreamových médií, ale i státu, kam se snaží Českou republiku vecpat. Takže bude to ještě horší a musíme si věřit a musíme říkat čím dál většímu počtu lidí, aby sledovalo naše pořady, kde se dozví spoustu věcí, které se jinde nedozví. A co se týče té Primy a pořadu Partie. Pane Radku a všichni ostatní, tím, že koupila americká televize CNN televizní zprávy, tak si de facto koupila celou Primu. A jeden z největších mystifikátorů a falzifikátorů ve světě je televize CNN a BBC. A tak právě v tomto protiruském, protislovanském, protičeském, protinárodním stylu bude televize Prima teď konkurovat televizi české. Tak teď zkusím ten telefon. Dobré odpoledne, slyšíme se? Ajej, pan mi to vypnul. Takže já to, potom mi zavolíte znova. Já to tady jenom, tak ještě k té televizi se to. Všichni ti moderátoři dostali nůž na krk. Podívejte se jenom, kolik těch lidí ty Američani vyházeli, změnili. Jakmile se tam objevil člověk, který tam dřív přece jenom měl nějaký solidní názor, tak ho šel pryč. A jsou tam jenom přikyvovači. Tak, teď se slyšíme. Dobrý večer, Standa Pil z České Budějovice. Zdravím, pane Pilce, zdravím. Zdravím a já jsem zase dneska naopak slyšel pana Zaorálka s nějakým mladíkem ohledně. Bylo to kvůli tomu, že hudební produkce v České republice ztratila 4,5 miliardy na tržbách a že potřebují dotace anebo pomoc od státu. Zaorálek tam zase samozřejmě mluvil ty své hlouposti, jak to se nedalo poslouchat, ale mě zaráží jedna věc. To ten člověk nechodil do školy nebo nemá vzdělání, když prostě si neuvědomí, že stát žádný peníze nemá.
stát je vybere od podnikatelů na daních od lidí a pak přijde nějaká skupinka umělců hudebních a chcou pomoct, aby přežili prej. Jo, co dělají potom ty lidi, co jsou bez zaměstnání, kde byli produktivní, dělali věci, které by byly potřeba pro společnost, do práce chodit nemohli kvůli tomu, kvůli té kravině a ty slyšet nejsou. Ne? Ano, je to tak. Všichni tihleti rádoby umělci jsou zvyklí, že dostávají z valné většiny, ne všichni, z valné většiny dostávají dotace, granty, jo, říká se tomu granty, a z toho žijí. Například Jan Hrušický na tom jeho divadle bez grantů by nepřežil, protože by se tím vstupem neuživil. Tito lidé nedávají tomu státu žádné, v podstatě nevydělávají prostá žádné peníze. Oni platí daně jako každý jiný. Takže jestliže jsem dostal dneska, a to jenom uvedu jako příklad, jsem dostal mail, kde mi psala jedna maminka, samoživitelka, která má postižené dítě, nevím jak, ale že musí jít do speciální školky, do normální by ho nevzali. Ona na něj dostává samozřejmě příplatky a dostává nějaký ty, ale musí chodit na brigádu, aby uplatila poplatky na tu školku speciální 6 000 korun. A teď, že už je téměř 2 měsíce bez peněz, bez té brigády, protože ta firma zavřela, a ona teď už nemá ani peníze na to, aby to dítě do té školky mohla dát, protože to nemá, nemůže zaplatit. Tak se ptám, pane Pilci, kdo je proto užitečnější? Ti umělci anebo lidi, kteří vychovávají děti? Já vám, samozřejmě, jo, to je pravda, já jsem se asi špatně vyjádřil. Ne, já tohle vím, byla, dobře jste se vyjádřil. To já jenom kvůli tomu. Já to chci upřesnit. Tohle byli umělci, kteří žijou na vlastní noze, žijou z těch koncertů, z těch festivalů a tak dále. Tam, když je dobrá sezona, tak si vydělají, ne? Nepotřebuji od státu žádný dotace na tohleto. Většina to tak dělá, třeba kapela Ortel nebere dotace, jo? Ale oni jim neumožní vystupovat. Teď se tam bavili o tom, že 1000 lidí, 2 metry odstup a takový ty kraviny tam byl zaorály. Já chápu, že jsou v problémy, ale když si člověk rozkliknul tady nějaký na internetu, tak tam bylo zpěvá kapely ty a ty, na Maledivách přítelků. Ano, no, šel někdo za tím blbem a řekl mu, ty hajzle tady jako si jezdíš na Maledivy, a my tady žijeme z výplaty do výplaty. Každému to bylo jedno. Vydělal si na to, ať tam jel. Mě to je ukradení. Já na festivaly nechodím, já je nepodporuju ze vstupního, ale nechci, aby když já to nepodporuji soukromně ze vstupního, aby zdaní všech celé společnosti se jim teďkon sanoval ten průser. Ano, to já taky. Tak máte pravdu. To je právě to neštěstí, jo. No, takže vlastně zase jsou tady křiklouni a hlavně, já jsem taky četl na Facebooku takový komentář srandovní, kdy oni vyčíslou ty škody. Ne? Jak se říkal, Hrušinský škoda 20 milionů měsíčně a tak dále. Tyhle vyčíslili škodu za letošní rok 4,5 miliardy. Kdyby měli škodu 4,5 miliardy, víte, jako by měli daňový základ? No právě. Tak buď neplatili celý ty roky daně, ne? Nebo já teda tomu nerozumím. Jo? Prostě to mě dneska fakt vzalo, že... A na druhou stranu, to bude poslední věta, tímhle způsobem a tímhle chováním si myslím, že naštvou tu společnost, která tam chodí na ty festivaly a ona už tam teď nebude třeba mít ani zájem, když jim zbydou peníze, když se chovají tak, jak se chovají. Ano, kéž by tomu tak bylo, protože máte naprostou pravdu, tihleti lidi na těch svých koncertech většinou horují proto, jak ten stát by se měl
v tom kapitalismu nejméně starat o lidi, žádné dávky, žádné důchody, no. Na co by se starali o lidi, každý podle svého zasloužení. Ano. Ale najednou by chtěli vrátit se socialismus a říct, hele, tady se mi nedaří, tak se státe postaraj a dej mi peníze, abych já si mohl jezdit někam chodit na obědy, nebo já nevím, na peníze, na živobytí. Proč ti lidé, když je, ano, máte pravdu, oni si potom jezdili a když se tam, když je to vidět na Facebooku furt, no. Proč si nešetří na takovýhle případ zásahu vyšší moci? Tomu se říká, že to je vyšší moc, kterou nikdo za nic nemůže. Ano. Takže jo, máte naprostou pravdu. Já to nezávidím, ať si jezdí kam chce, když na to má, ale když prostě se nedaří, tak nemůžou přijít občané České republiky, složte se, ať já mám za co žít. Ano, ať já se mám taky, dobře. Já taky žiju z toho, co si vydělám. Jo? A nechodím nikam žebrat. Je to tak? Tak jo, pane máte pěkný pořad tenhle týden, tak budu poslouchat na pana Hampla, se těším. Díky a naschle. Dejte se, naschle. Tak já bych tomu ještě trochu dodal. Protože já jsem to nevytnul. Dodal jednu věc. Oni, tito muzikanti, si mohou platit pojištění proti zásahu vyšší moci. Oni si mohou platit, když se jim daří, pojištění, a když se dostane něco takového, co nemohou ovlivnit, tak ta pojišťovna jim ty peníze nějakým způsobem dá. Jenomže to jim je asi líto to platit a teďka řvou no státu, aby jim dal peníze. Oni to nejsou jenom tito muzikanti, oni jsou to i herci, kteří nemohli hrát ve filmech, nenatáčeli se ty debilní seriály na České televizi, na Nově a já nevím, kde na těch komerčních televizích, to tak ty nekonečné seriály. Já jsem neviděl nikdy ani jeden díl, protože já to považuji za úpadek kultury. Na druhou stranu, a teď se musím, vážení přátelé, říct jednu věc. Já jsem se na České televizi včera večer, myslím, že to byl na prvním programu, díval, všichni jsme se dívali na pořad o panu Jiřím Suchém. Pan Jiří Suchý nepodepsal antichartu a neodvolal svůj nepodpis a tak měl na řadu let zákaz v podstatě vystupování v televizi, v rádiu. Měl dokonce i zákaz vystupování na jevišti. Co mu nemohli vzít, bylo to, že byl ředitelem toho divadla. Za celý ten pořad jsem neslyšel od pana Jiřího Suchého jednu jedinou větu, jakým ti komunisté zničili kariéru, jak je připravovali o peníze. Protože za ty písničky v rádiu a tyhle ty ve filmech a to dostávají peníze, že jo? Protože ten člověk, pan Jiří Suchý, je formát. A o žádném z těch novodobých tajtrliků tak to nemůžu říct. A ještě jednu poslední věc k tomuto tématu. Já když občas poslouchám rádio, když jedu v autě, a slyším tam ty moderní skupiny, moderní současné zpěváky, tak já to většinou přepínám, protože to je naprosto bez invence, bez hudebního nápadu, nedá se to poslouchat. Solidní písničku současné době by člověk, aby hledal lupou v kupce sena, a proto jsem vždycky strašně rád, když tady můžu pustit zlatá 60. léta, a 70. tak teď to byla nádherná muzika. Točily se krásné filmy. Takže já vůči současným sluníčkářským hercům, zpěvákům, já když je vidím na tom videích na internetu, že říkám zprávy, já už neviděl kolik let, tak když je vidím u toho mináře, tak si říkám, Ježíši Kriste, teď si uvědomte, že ti lidé, na který vy nadáváte, i ti starší středního věku, i ti důchodci, teď já splatěj. A proto jsem se rozhodl a nechodíme už
do divadla na žádnou takovou akci nechodíme, protože nechceme ze svého stupného tyhle ty lidi podporovat. Takový mu další telefon. Dobré odpoledne. Dobrý večer. Může nehořit. Dobrý večer. Pane Kapale, když dovolíte, jednak vám chci poděkovat za pořad a jednak bych vám chtěla říct tři věci. K prvému, co se týká vlastně odstranění pomníků a tady těch momentálních nedobrých nálad, tak jsem si jako našla z dekretu pana prezidenta Beneše takový úryvek. Prosím pěkně, měl by být platný do dneška. Benešovy dekrety nebyly zrušeny. A je tam napsáno, nezapomeňte, že dekrety se týkají i potrestání vlasti zrádců, že mají trvalou platnost. Potrestejte všechny vlasti zrádce, ať je to kdokoliv a kde kterékoliv době. Ano? Ano. 5.47. To těch tady k tomu těm náladám. Další věc, kterou říkáte o těch našich jako divadelnících, prosím pěkně, už jsem to někde říkala, já si myslím, že když je země v nouzi a jsou to lidé, kteří tak říkají, hrají pro lidi a vidí, že lid strádá, určitě by nebylo odvětví. Je spousta činností, které mohou dělat, dělalo to spousta obyčejných lidí, aby se uživili a aby byly společnosti užiteční. Mohou jít třeba pomoct dát stromky do lesa, je tam zdravo, mohli by být od sebe. Panu Hrušinskému, který miluje určitě přírodu, by to pomohlo. A by, pomohlo by mu to hlavně z nouze. A poslední a třetí, kterou bych řekla. Víte, já se nezastávám jenom seniorů. Opravdu se dá říct, že skauti a podobně se pomohli. Opravdu nemohu říct, že ne. Ale zase na druhé straně řekl některý senior do rádia někdy, že nemá peníze na to, aby si v tom prostoru mezi 8 a 10 mohl koupit svoji dávku zeleniny, když je takhle drahá. Zvedl hlas, že by v té kritické době, když všichni chtějí dávky na něco, že by dostali třeba výpomoc, já nevím, na 3 měsíce v důchodu, aby si opravdu mohli opatřit třeba dražší léky anebo potraviny, na které se jim nedostává. Myslí na to někdo? A nikdo se z nich neozval. Neslyšela jsem to. Nestydí se ty mladí a nestydí se ti herci. Jak vidíte, máte se poslanci, že nejsou schopni, všichni káží morálku. Kolik z nich se vzdalo platu nebo náhrad? Nikdo. Až je budete příště volit, tak se dívejte na to, kdo ve sněmovně proti tomu bude hlasovat. Ano, nebo nebude hlasovat. Pěkný den, Jana, mějte se hezky a ještě dodám k těm Benešovým dekretům. Prezident Beneš tam taky napsal, přijde doba, kdy největší zrádci se budou tvářit jako největší demokraté. Ano, přesně tak, souhlasím s vámi, mám ji přečtený. Přesně tak, tak to je přesně to, co se teď děje. To jako evangelium, ano. Hlavně mladým lidem. Ano, a co se týče těch důchodců, naschledanou. A co se týče těch důchodců, tak ona přece paní bývalá ministrině a žena, která má bydliště v Pasově, asi tam o tamtuť pochází někde, tak vždyť ona přece řekla, že důchodci nic nepotřebují, žádné zvýšení peněz na důchody nepotřebují, protože jsou ještě z války zvyklí na bídu. A že už jsou na to v podstatě zvyklí a že si nějak poradí. Je to svinstvo, že tohleto člověk mohl říct, který byl zvolen lidmi do té sněmovny. Sedí tam pořád tato žena. A navíc, co řekla? No, že ono za toho protektorátu zase nebylo tak zlé těm lidem českým, co si stěžují. Kdyby ti, kteří byli ticho, makali, takže se jim nic nedělo. Ne, nedělo. Jenomže spousta lidí muselo jít do koncentráku se žlutou hvězdou, jenom protože měli tu smůlu a byli Češi a žili tady. Kdyby byli žili za mořem, tak by byli živí. Takže tohle to jsou současní politici. Paní Válková byla zvolena za ANO. Teď jenom další věci ještě k tomu. To ještě není všechno. Tady bude mnohem více a více zdražování. Bohužel, protože ta předpovídaná krize je tady. A teďka si musíme uvědomit, že státy, které vyvážely
třeba tu zeleninu u nás, protože u nás bylo zelinářství zničené stejně jako celé zemědělství, tak to nebudou dovážet. A co to bude znamenat? No bude ta cena růst neskutečně nahoru. Já jsem se úplně divil, když je kilo květáku za 100. Jak vím, že květáky rostly na parcelách, na zahrádkách, u lidí doma si to pěstovali, ty, co měli teda záchovu nějaký pozemek, a pak to přestali pěstovat, protože říkali, že to stojí pár halířů, tak si to koupili. A dneska stojí květák, který se pěstuje tady u nás za 100 korun. Rajčata totéž. Bude hůř. A já nechci nikoho strašit, ale musíme si uvědomit jednu věc. Ti staří, ti seniori, ti si zažili, mnozí z nich si zažili, když, jak se to lidově říká, jim lezlo tlustý do tenkej a uměli se o sebe postarat, tak si drželi králíka. Víte o tom, že králíci za okupace zachránili tisíce lidí před smrtí hladem? Ty se pěstovali sice na černo, ale dokonce se chovali králíci a pěstovali se rajčata na balkonech. A králíci se chovali ve sklepích, anebo i na těch balkonech, anebo i v bytech, aby těm dětem ty rodiče mohli dát aspoň kousek výživného masa. Dneska se podívejte po vesnicích, jsou krásné, ale tam, kde před 40 lety, 45 lety, ty byly vedle domů, pravda, ty domy byly zašlé, ty lidi neměli peníze na to, aby je mohli takhle hezky vyštapecírovat, ale byly tam slepice, byli tam králíci, byli tam kotce na králíky, byl tam chlívek na prasátko. Podívejte se, dneska tam jsou anglické trávníky, jsou tam baldachíny, nějaké ty pergoly, nebo jak se tomu říká, a místo toho, aby si lidé na venkově něco vypěstovali, tak chodí nakupovat dovážený jedovatý zboží třeba z Holandska. Je to pravda? Já jsem neslyšel ani jednoho seniora, který chce žít zdravě, to znamená, že kupuje a jí zeleninu, že by chtěl od státu nějakou dotaci, protože brambory za 20 korun je přeci nesmysl, které tady rostly, a květák za 100 taky. Nikdo si nestěžoval, ale tihle lehkoživkové, ti umělci, ano, oni totiž nemohou jezdit, utíkat před tím koronavirem na Maledivy. Paní Jana to řekla dobře. Tak k tomu další telefonát. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Dobrý. Krásný dobrý podvečer, tady Jindřich z Tábora. Ahoj, Jindro. Já vás zdravím, Vladimíre. A samozřejmě zdravím všechny posluchače. Takže jsi slyšel. No. Slyšel jsem. A je to já tak? Já to víceméně ještě trošku příběhově upravím. Ano. Ať se trošku diváci tady posluchači teda pomějou. Tak my jsme to měli naplánovaný, že jo? Takže jsme trhali šeříky a... Ale já jsem neříkal, že to nebylo naplánované, já ti zkouším do řeči. Že to nebylo ohlášené jako nebylo, demonstrace. Nebylo. To nebylo, my jsme tam jeli spontánně. Tak. A vlastně jel tam i Ivan a Pavel Matějka, takže Ivetu jsme nabrali, ona se natočila nějaký pásmo, že jo, aby to mělo nějakou štábní kulturu. Prostě jsme si to chtěli užít. Cestou jsme se dozvěděli potom od Ivana, že je tam toaletní mísa, kterou hlídali policisté. Ty jim potom odpověděli, že to je povolená instalace. Kdo jim to řekl? To nelze sundat. Kdo to řekl? Policisté. Že to je povolená instalace, jo? Ano, že to je povolená instalace. Aha. A že to je umělecké dílo, které je pojištěné na 3,5 milionu. Polystyrenový hajzl. Když se tam teda s nima bavili, tak spadnul ten držák na ten toaletní papír, kde byla napsaná Ústava České republiky a v podobě toaletního papíru. A dle mého to byla narážka na pana prezidenta naší republiky. Když to teda spadlo, tak to teda odklidili a byl klid. Mezi tím jsme teda dojeli, cestou jsem si vyzvedl šroubovák a kladívečko s majzlíčkem. Přijeli jsme na místo a koukali jsme, jako co to je nebo není, že jo, jak to půjde nebo nepůjde. Došel jsem si půjčit ten žebřík a Pavel Matějka nedo ani nestačilo toho pomalu natočit. Takže jsem to sundal, jsem mi kryl záda, že jo, protože
tam bylo pár výtečníků, který mě chtěli z toho žebříku skopnout. Byli tam dva novináři, kteří tam fotili a těm se to taky samozřejmě nelíbilo. Mimochodem i pro Novinky korespondující ten Mark Rutov, který vlastně vycenzuroval ty fotografie, jak já to sundávám a potvrdil v podstatě tu stávající verzi. Potom přijeli ty policisté, tudíž já jsem teda samozřejmě se jim legitimoval, asi hodinu mě lustrovali a já jsem říkal, že podat teda trestní oznámení tady za pokus o vandalismu, takže mě znova teda oznámili, že je to povolená instalace a že se s tím nic nedá dělat. Já jsem řekl, no tak teda v tom případě tady je to sundaný a zabezpečte teda ten majetek za 3,5 milionu. Jo. Takže mezi tím tam samozřejmě zpovídali Ivetu a všechny, že jo, jestli to není opravdu organizovaný. Mezi tím dojeli nějaký lidi, kteří tam měli ohlášenou nějakou záležitost a pak tam byla až následně ta ohlášená akce pana Černohorského a to myslím, že tam byli Josef Skála a tak dále. Nicméně teda mezi tím přijeli hasiči s žebříkem jako s plošinou a chtěli to teda zřejmě instalovat zpátky. Nakonec teda díky tomu, že jsme se teda nehodlali odebrat, tak odjeli a poslali vozidlo, kde se teda to dílo potom naložilo a byl klid. No. Polystyrenový záchod za 3,5 milionu. Ano. Jako to, že to má copyright Radka Černýho, že jo, to... Já jsem si myslel, že to bylo on, ano. Jo, jako říkám, víceméně tohleto je naprosto stupidní, prostě, jo. To je prostě dehonestace nás, Čechů a Slováků a vůbec dehonestace toho významu, když tady nikdo nejezdí před německou ambasádu a věci nevyhrožuje. Prostě ten historický fakt se tady přehlíží a je to tady v podstatě, že jo, jak za doba Heinleina. Ano, ano. Ano. A jako chodilo tam spoustu lidí, víme, že tam prostě potom přišli i místní, kteří říkali, že tam bylo spoustu květin ještě z toho 8. a to od 10 až do půlnoci odklízeli. Jo, když se to tam objevilo nebo neobjevilo, toť otázka. Každopádně kolem procházelo, než to bylo sundano, spoustu lidí, kteří měli kytky, ale prostě to přišli, protože to tam dávat nechtěli. No, v momentě, jakmile se to potom sundalo, tak tam byla halda těch chytek. Jo. A šeřík je vlastně symbol toho míru. Ano, to je symbol 9. května. Jo, jo. A tady nejde o to, jako ať už to tam měli, jo, že to mělo prostě to krytí v tom směru, že to byla povolená instalace, aby někdo nemohl podat trestní oznámení za vandalismus, jo, a zároveň se kryl za takovouhle špinavosti, to vydával za umělecké dílo. Svinstvo, přesně, to je hrozný. Jindro, no. Díky za zavolání a budu se těšit, až se uvidíme a pokecáme. No. Jo, určitě budu rád a každopádně všem přeju dobré vztahy a hlavně pokud máte zahrádku a tohle to pořiďte si dobytek. Jo, já nevím, co všechno, protože ty ceny rostou strašně moc. My samozřejmě taky na tom nejsme nejlépe, máme zaměstnance doma, ale držíme pekaře a doufám, že se to teda nějakým způsobem vrátí k nějakému normálu, ale jako říkám, berme to tak, že jsme takový v mírný fázi války a myslím, že to všichni zvládneme, když budeme držet všichni pohromadě a ano. Je prostě vidět, že když lidsky vystoupíme proti nelidskému konání, že vám nikdo nic neudělá. Jo? Takhle jsou slaví. Ano, je to tak. Díky moc. Mějte se všichni šťastně a brzy na viděnou. Brzy na viděnou. Takže to byla, vážení posluchači, to byla slova aktéra, který vylezl po tom žebříku a ten záchod sundal. A my si teďka dáme ještě hodinku přestávku. Můžete přát SMSky dál a za tu hodinku se budu těšit na slyšenou a pustíme si nějakou písničku. Tak a je po přestávce a jsem tady zase. A hned vemu další SMSku, která se mi tady
objevila, jinak se mi to zase tak. Hezký večer, pane Vladimíre, chci poděkovat a pozdravit Jindru z Tábora. Samozřejmě též děkuju i Pavlu Matějkovi a Ivetě Richtaříkové za skvělou práci kolem sochy maršála Koněva. Mám prosbu, pane Vladimíre, co kdybyste těm všem, co se podíleli na odstranění té toaletní mísy na závěr pořadu, zahrál nějakou písničku za jejich odvahu. Předem díky a s pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Pane Leoši, děkuji za návrh. Zahraju jim písničku a myslím si, že tou písničkou na závěr pořadu nikoho z vlastenců nepohorším. Tak, to byla od Leoše Budského. Další SMSka. Dobrý den, v aréně Jaromíra Soukupa Klaus mladší prohlásil, že by chtěl za prezidenta generála Pavla. Rád bych, aby příznivci Trikolory konečně prohlédli, co to je za dementa. Děkuji, Vladimír Jirásek, Pardubice. Ano, já to říkám pořád, že Trikolora je snaha o obnovení klientelistické partaje ODS z počátku 90. let. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer. Slyšíme se, můžete hovořit. Tak hovor ukončen, tak já vemu další. Tak dobrý večer. Slyšíme se, můžete, stižte si rádio a můžete hovořit. Tak pán poslouchá zase v rádiu, tam je zpoždění, takže já se vrátím k tomu generálu Pavlovi. Víte, pan generál Pavel studoval na Vysoké válečné škole v Moskvě, kde samozřejmě byla ta politická tématika velice, velice komunistická probíraná. Potom tento člověk přísahal Československé socialistické republice a v současné době zase přísahá někomu jinému. A ten, kdo zradí jednou, zradí pokaždé. Já si myslím, že český národ ukáže že je rozumný, tak jako to ukázal při volbě prezidenta Miloše Zemana, a tohoto člověka určitě za prezidenta nezvolí. Aspoň já ho volit nebudu. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Posluchačera z Ústí nad Labem. Velice vás zdravím, pane Kapala. Všechny posluchače zdravím samozřejmě také. Já jsem chtěla zareagovat na dvě věci. Jedna, která přidávám k tomu, že bych stejně tak uvažovala při volbě prezidenta jako vy, ale ještě jsem chtěla zareagovat na paní, která volala, že to vlastně v té paní, kdy mluvila o tom, že jak si důchodci, kteří teda na tom finančně nejsou dobře, což nejsou, takže vlastně jakoby nezvednou hlas a nedají nějak na vědomí, že by chtěli nějak zlepšit finanční situaci. A já jsem na to chtěla zareagovat, protože já sice nejsem starostní důchodce, jsem invalidní důchodce. A párkrát jsem se pokusila o takové věci, jako třeba za telefona do rádia Českého rozhlasu, noční linku, to je takový, nevím, jestli to znáte, to je prostě o půlnoci, dvě hodiny takový, že se tam dá volat, volají tam většinou starší lidé, je to takový Facebook pro seniory, nebo uvozovka. To neznám, to já už spím. Aha, no tak to trošku představuju pro ty posluchače, kteří to neznají. Je to dvouhodinový pořad na Rádiu Sever, kde se na vždycky na dané téma ty dvě hodiny můžou volat posluchači, vždycky jeden telefonát, písnička. A já jsem se párkrát se tam pokusila dovolat, i se mi to podařilo, ne to problém. A pokusila jsem se třeba trošku dát názor prezentovat, i co se týče toho, že by mohla ta být vylepšená situace finanční, jak postižených, tak důchodců. Třeba i dokonce jsem se jednou pokusila i takový ten svůj náhled jakoby na migraci, který mám shodnej se Svobodným rádiem a s vlastencema. A můžu vám říct, že vlastně v podstatě klima je takový, že to tam de facto nedořeknete.
prostě jakoby je to tak udržovaný ve šnerovaném tématu, které je většinou vzpomínkový nebo nějaký emocionální, citový, rodinný, vnoučat a tak dále. Já nevím, zahrádka, vaše zážitky a tak blablabla. Jo, dobrý, proti tomu nic nemám, ale v podstatě jakoby vám nikdo nedovolí jako ten hlas říct. A když se vám podařilo, tak se k vám jakoby není dovoleno, aby někdo připojil. Ale to je klima. Víte, to je věc každého toho rádia. Každé rádio má určité schéma, každé rádio je někomu poplatný. Pokud to rádio není soukromý jako soukromé, jako svobodné rádio, tak oni musí plnit nařízení těch, kdo je platí. A u nás to jste vy, naši posluchači, to znamená, že my žádné takové omezení nemáme. Jediné omezení máme, když někdo zavolá a není slušný, nebo napadá, nebo uráží, tak to jako tady netrpíme. Tak to je pochopitelné. Jako, já jsem jenom tím chtěla říct, že vlastně je jasný, že koho chlabajíš, toho píseň zpívej, že jo. Takže oni zpívají opravdu taky bedlivě. No a tím pádem, jako, ono je to těžký, no, jak mají, jako by ty seniori, co to je skupina, která vlastně horko těžko bude demonstrovat na náměstí. Ano, máte pravdu, paní Věro, seniori jsou nejvíc v podstatě bezbraná skupina lidí, právě kvůli tomu většinou vyššímu věku a zdravotním komplikacím, takže takhle asi. Takže díky za zavolání. Dobře, děkuju, že jste mě vyslechli, přeju hlavně zdraví všem posluchačům. Ano, a vám taky. Naschledanou. Tak paní Věře, to už vypadlo. Tak já vemu další SMSku. Tak tohle to je SMSka, která je dlouhá, tak já snad ji vemu. Teďka vemu SMSku, pak vemu telefon, abych to střídal, protože toho je hodně. Hezký den vám přeji. Předně bych se chtěl omluvit za minulé dlouhé vykecávání u pana Okamory. Snažím se to zkracovat, ale protože to tak přetáčíte dopředu, tak je to těžké. Nevím, co my přetáčíme dopředu. My nic nepřetáčíme. Se Snoubenkou jsme filozofovali o Alhamajdovi a chtěl bych znát i váš názor, i názor posluchačů. Myslíte si, že jsou on i ostatní prasata tak oslepení moci a penězi, že zapomněli na to, že pokud budou chtít zničit tento národ, takže je to bude samotné stát život? Ten, komu vezmou všechno, tak už mu o nic nejde a je mu jedno, že by při atentátu přišel o život. A přeci v celé historii se nikdy nikdo před lidmi neschoval. Dokonce i kat českého národa si myslel, že se ho nějací Češi tak bojí, že si na něj nedovolí. A jeden Slovák s Moravákem si na něj počkali a dokázali mu, že blaniští rytíři existují. Myslíte si, že toto skutečně ta samozvaná elita si neuvědomuje? S úctou a velkým smutkem nad tím, co se všechno kolem nás děje, Lubor Pešek z Adamova. Ta elita si to, pane Pešku, uvědomuje a je to jedno. Protože oni se totiž chovají tím způsobem, vy jste tady dobří jenom proto, abyste nám dali hlas, aby jsme se dostali tam, kam chceme, a pak už vás neotravujte, pak už jenom plaťte daně, ať se máme dobře. Ta elita, těm je to jedno. Nejsou všichni ti politici takoví. Podívejte se na vystupování ve sněmovně. Vy, pane Lubore, se na to koukáte, to vím, to jste někdy říkal. Tak se podívejte na to, které strany vystupují. Teď jsem hovořil o tom, že Václav Klaus mladší z Trikolory by chtěl za prezidenta toho zrádce Pavla, který by nejradši rozpoutal třetí světovou jadernou válku, protože říkal, že by na Ruskou federaci hodil bombu a že to je největší nebezpečí, nikoli v migrace, ale Ruská federace, tak tyhleti lidi na to úplně kašlou. A to těm je to jedno. Je potřeba, aby lidé koukali na to, jak kteří politici jednají, co prosazují, co říkají a podle toho se rozhodovali ve volbách. Protože pokud budou zase volit špatně, pak to s námi lepší nebude. A co tady se píše toho přetáčení dopředu,
tak to jste se asi pomýlil s jiným rádiem, protože já už jsem o tom hovořil dneska ze začátku. Na Svobodném rádiu ze studia Beta jsou pořady jenom a jenom živé. Rozdíl teď v době koronaviru je ten, že nejsedí ti hosté tady ve studiu, kteří jsou zblíž, ale jsou po Skypeu. Tomio Okamura je jeden z těch, který jezdí pravidelně každý měsíc k nám do studia, ale právě teď v té době toho koronaviru, kdy se snažíme eliminovat jako starší lidé to nebezpečí na co nejmenší možnou míru, tak je to živý pořad, ale po Skypeu. Tak to je. Tak teď je mu zase telefon. Dobrý večer a už si můžeme povídat. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás. U telefonu Mirek Suchopál z Fejbelku. Já vás poznal, Mirku, zdravím. Dobrý večer, pane Kapale, ještě jednou. Já jenom, když jste tam se zmiňovali o cenách, tak momentálně tady v Německu stojí 400 gramů jahod, takový ten košíček, 4,99, kilo paprik 6,99 a půlkilové balení vídeňských párků 6,99 také. Takže ono se to taky u nás bude asi takhle postupně zvyšovat, ano, jako tady. A my jsme tady měli v pátek dva šéfy ze dvou bank. Šéfové si s nimi potřebovali, řekněme, narýsovat nějaký farplán a v té druhé části si mě tomu taky šéf pozval a dali mi možnost se zeptat na pár věcí. A já jsem teda měl jenom tři otázky a ta třetí otázka byla, jak oni vidí budoucnost Evropské unie. A ten jeden pán mi povídá, budu citovat přesně, po odchodu Anglie je Německo nejsilnějším hráčem. A po této pandemii nelze očekávat, že bude Německo schopné a ochotné dál financovat členské státy Unie. Stačí vám tato odpověď? Stačí. Ano, mě taky. Je to. A já takhle ještě na chvilinku k paní Janě, k těm vlastizrádcům, ty dekrety prezidenta Beneše. Když si rozkliknu stránky sudeťáků a vidím tam jména, jako je Rakušanová, Milan Úde, Čižinský, princ Lobkovic a další, tak jako opravdu to je mi z toho moc smutno. Smutno moc a je to tragédie. No nic, nebudu zdržovat. Pane Kapale, přeju hezký a příjemný večer. Naschranou. Naschranou. A já teda dodám teď k tomu, co říkal pan Mirek. Já vám jenom přečtu velice důležitou věc. Češi začali holokaust, tvrdí nová německá kniha pod záštitou německé ambasády Čechische Faschistenbande. Vydavatel knihy je napojen na Landsmannschaft a českou politiku. Teď momentíček, já to tady sjedu. Češi se prý zásadním způsobem podíleli na holokaustu, píše se v té knize. Zakládali židovská geta dobrovolně, bez příkazu německých okupantů. Přepisování historie, říkám, jede na plný plyn. Německo chce velet nové Evropě očištěno od minulosti svinou rozptýlenou na všechny možné strany. A tu k novou knihu představilo německé velvyslanectví v Praze a jmenuje se to Mezi Prahou a Mikulovem v originále Zwischen Prag und Nikolsburg s podtitulem Život židů v českých zemích. Kniha obvinuje Čechy ze spolupachatelství holokaustu. Prezentace knihy proběhla v Praze a také paralelně v Berlíně v kinosále Českého velvyslanectví. Vyjde v překladech do češtiny, angličtiny a hebrejštiny. Celkový náklad je odhadován tak 1000 výtisků. Knihu vydala německá polostátní nezisková organizace Adalbert Stifterverein, který se zabývá vydáváním knih nabízející německý pohled na české dějiny. Je pojmenována podle německého spisovatele Adalberta Stiftera, narozeného v Horní Plané na Šumavě, který je autorem historického románu Vitiko, tedy Vítek. K odkazu se hlásí agresivní sudetoněmecká organizace Vitiko Bund, založená sudetoněmeckými nacisty, tehdy už, která má vazby na českou politiku a teď poslouchejte,
to, co říkal pan Mirek, já dodávám, na české politiky bratry Čižinské, kteří jsou zvoleni za Prahasově, když dlouhá léta sídlila v Horní Plané ve dvoupodlažním domě Jiráskova 168. Na stejné adrese sídlí firma Bohemia Komunikacion, jejímž jednatelem je právě Pavel Čižinský. Takže to je Pražák jak poleno přišečí z Horní Plané. V domě bratří Čižinský v Horní Plané nyní mělo také sídlo Adalbert Stifter Centrum. A je tady ještě připravený výpis firem z toho firemního rejstříku. Jako autorka propagandistické knihy Zwischen Prag und Nikolsburg je uvedena historička Kateřina Čapková z Akademie věd, dlouhodobě zaměstnaná v New York University in Prague, kterou vede Jiří Pehe a Benjamin Frommer. Ten je původem z Northwestern University USA. Knihu zpracoval kolektiv autorů, mezi nimi Michael L. Miller ze Středoevropské univerzity George Soroše v Budapešti, Michal Frankl, ten je v Masarykově instituce v Praze a další. Základem knihy je teorie, že Češi vytvářeli za druhé světové války židovská geta bez příkazu německých okupantů. A objevují se v ní výrazy jako spontánně vytvořená geta, nenávist Čechů k židům, akce českých fašistů, anebo Čechyše fašistenbande. Tak tady je potom fotka té knihy v obálce. O knize se podrobněji vyjádřil profesor historie Ivo Cermán na svém blogu, když úvodem vyjádřil víru, že německé velvyslanectví snad neví, jakou knihu vlastně podporuje. Obáváme se, že ví. Čapková a Former se v knize pokusili vyrobit Čechům jejich fašistickou milunost. Správně píše historik Cermán, dodávám. Snaží se vzbudit dojem, že Češi vytvářeli židovská geta ještě před Terezínem a Němci se k ním jen tak jako nějak přidali. Takže obludná kniha pracuje s historií jako s hmotou, kterou lze hnízt do libovolného tvaru, nebo jako s mozaikou, ze které lze vyjímat jednotlivé dílky a skládat s nimi jiný obraz, často opačného významu, než byl ten původní. Tak já jenom dodávám, že Německo pod vedením Adolfa Hitlera za války zavraždilo 6 milionů židů a z toho bylo v Terezíně zavražděno asi 40 tisíc židů a tento nesporný historický fakt se snaží Němci nyní rozmělnit a myslí si, že na tohle to všechno skočíme. Tak součástí toho německého tlaku na revizi historie je i zpochybňování úlohy Rudé armády, zpochybnění památky Lidic nebo pokus převést odpovědnost za rozpoutání druhé světové války na Sovětský svaz. Loni v září Evropský parlament z iniciativy Německa přijal usnesení o paměti evropských národů, kterým byl Sovětský svaz obviněn za spolupachatele a spoluviníka rozpoutání druhé světové války. Tak vážení, aspoň vidíte, že to, co tady říkal pan Mirek z Freiburgu, takže to je tak, co říkal ten bankéř. Německo po odchodu Velké Británie ovládlo Evropu a nehodlá ostatním členským státům platit žádné peníze. Z rozpočtu Evropské unie, samozřejmě. Tak, teď je mu telefonát. Po odchodu Velké Británie ovládlo. Stište si prosím Evropu rádio a můžeme hovořit. A nehodlá. Stište si, prosím, rádio, já se tam slyším, znova opakuji, že je vysílání jako v každém elektronickém médii zpoždění 37 vteřin. Pokud voláte do studia, stište si rádio a čekejte, až vás zvednu a uslyšíte mě přímo v rádiu, v telefonu. Do rádia to půjde potom. Tak, teď ještě jednou. Dobrý večer.
Dobrý večer, pane Kapele, poslouchej Pavel Valenta. Já vás zdravím, pane Pavle. Dobrý, já jsem chtěl jenom, co to trošku háže echo, tak budu trošku rychlejší. Tady je to perfektní. No jo, dobrý. Já jsem chtěl ještě zpětně, já nevím, jestli jste o tom mluvili, ale chci se vyjádřit ohledně pana Davida. Jak tam jste měli malinko spor ohledně těch cikánů. Mně se zdá, že pan David malinko podlehl takové relativizaci a on vůbec nezohlednil ten poměr těch negativních jevů, který se u této národnosti vyskytuje u tohoto etnika, a poměr těch pozitivních, protože oni mají úplně opačný poměr to, co máme jako my Češi u svýho etnika, jo. To znamená, že třeba když se mluví o kriminalitě, tak u nich je to 80% a 20% jsou slušní, ale pan David prostě tu relativizaci udělal. Já znám tuhle tu cikánku a nebudu prostě všechny házet do jednoho bytle. Jo. Právě proto jsme měli ten jiný, každý jiný názor, ale na to máme právo, na každý na svůj názor. Já vím, ale jo, a potom jsem chtěl, jako souhlasím s tím vaším názorem, to bylo úplně jasné, ale a ještě jsem chtěl tady k té relativizaci té viny německého národa za vznik druhé světové války. Já jsem získal do ruky, jen tak ze zájmu jsem se podíval, fakt kdyby jsem věděl, že to budete dneska rozebírat, tak se na to připravím, ale už jsem to vrátil do knihovny, jmenuje se ta knížka Adolf Hitler, Mír Porce. A byla vydaná nakladatelství Orbis Pictus ve 41. roce. A což mě úplně šokovalo, jen jsem to tak prolít a úplně na konci jsem se díval, tak tam bylo třeba ta logika, jo, kterou oni říkali, že vlastně oni za to nemůžou, za tu druhou světovou válku, protože Adolf Hitler byl donucený anglickou mocností k válce, k tomu výpadu, že Angličani si příliš dovolovali na německý národ a tak oni se byli nuceni bránit a zaútočit. Jo? Úplně stejná logika je používaná teďkon vůči tomu, jak jste říkal, ohledně těch koncentračních táborů a tak dále. Jo? Jenom bych k tomu dodal, v podstatě hlavní příčina vzniku nacismu, vzniku Adolfa Hitlera, tak spočívala na bedrech Francie, která prosadila velice tvrdé, ale až neuvěřitelně tvrdé podmínky versajským smírem, versajskou smlouvou a versajskou dohodou. Tam Němci měli platit takové ohromné válečné reparace, že by museli veškerý domácí produkt platit Francouzům po dobu asi 30 let, což bylo naprosto nesmyslné, a prosadili to tam právě francouzští politici, protože se považovali za vítěze první světové války. Oni taky popravdě řečeno tu nesli tu největší tíhu té války. A tak tam byl ten hlavní důvod. A jinak, prosím vás, já jsem se žil v domnění, že když Chamberlain vystupoval ve londýnském letišti z letadla, mával tou smlouvou, říkal, přinesl jsem vám mír, tak že to byla Mnichovská dohoda, Mnichovská smlouva. Ale ono to tak nebylo. To byla smlouva, kterou podepsal Chamberlain s Hitlerem právě při návštěvě Mnichova a při podpisu Mnichovské smlouvy, tedy podepsáním České republiky nebo Československa pohraničí, kde ta smlouva hovořila o vzájemné podpoře a neútočení. Mm-hmm. Takže to byla tam, to byl ten papír, kterým Chamberlain mával těm lidem. Vůbec ne Mnichovskou smlouvou. Smlouvou o neútočení s Německem a přátelství s Německem. Proto taky Anglie, říkalo se tomu, historikové tomu říkají podivná válka, že i když tam byly smlouvy třeba s nějakým Polskem, tak oni vyhlásili válku, ale nedělali vůbec nic. Jo?
Takže takhle ono to bylo. A v podstatě Hitler ani s Anglií válčit nechtěl. A ještě jeden fakt vám řeknu, abych nebyl dlouhej. Jestli pak víte, do kdy dodávala Anglie a Spojené státy Německu suroviny na válečnou výrobu. Já mu tuším, že do 42. ne? Do napadení, do prvního napadení konvoje a do prvního napadení Anglie. Ale Spojené státy dodávali Německu kulomety, tedy z náboje, doděl do kulometů a suroviny, železo a všechno možné, až do roku 1943. Teprve od 1. ledna 1944 to zastavili na příkaz Roosevelta, protože už se tak obávali Rudé armády, že museli otevřít druhou frontu, protože Churchill prohlásil, že pokud neotevřou druhou frontu, takže bude muset dát zátarasy do Lamaňského průlivu, aby se Rusové nedostali až k ním. Jo, takže v té době... Ano. A největší sranda je, že většina vojáků, kteří při vyloďování v Normandii padla kulkami vyrobenými z amerických dodávek. Mm-hmm. Jo, tak to je jenom, jak se překlučuje všechna historie. No, je to na zvracení, mírně řečeno. Yeah. Tak já jsem se taky nedávno dověděl, pane Pavle, že do Plzně jako první spojenecká jednotky přijeli Francouzi. Aha, jo. Já jsem to viděl. Já si pamatuju, vy jste to říkal i v tom pořadu, jak o tom napadení, nebo vlastně o údajném osvobození Angličanema Plzně a o tom bombardování a tak dále, ohledně těch dodávek a tak. No. Ano. Já jsem na té radnici, na tom magistrátě viděl tu francouzskou pamětní desku, ale neviděl jsem proč, to je ve francštině. Protože jsem tam byl kvůli jinému účelu, tak jsem se to tím nezabýval a pak jsem našel nějaký materiály, které tohleto právě potvrzovali. Takže ono těch mýtů o té druhé světové válce se hovoří a dělalo hodně moc. No, mě ještě poslední poznámka, já jsem čet takový od Jana Bedvita Bukvoje, jestli byste takový ten, on dával na tom svým bloku i dnes, tak dával o tom, že vlastně ta francouzská vláda, jsme byli de facto pod kuratelou Francie, po první světové válce. A až do druhé světové války, pak si to převzalo Německo. Takže svým způsobem ta logika, že ty Francouzi tady byli, jako by chtěli asi navázat na tu předválečnou dobu. Jo. Vemte si, že tady bylo po válce, po vzniku Československa, tak tady vedlo československou armádu francouzské důstojnictvo, francouzští generálové. Po druhé světové válce? Po první světové válce. Do druhé světové války. No, to vím. No. To vím. Takže my jsme byli opravdu, a tady kvůli tomu v podstatě došlo k rozkmotření velmi kamarádského vztahu Josefa Svatopulka Machara a Tomáše Garrigua Masaryka, protože Tomáš Garrigue Masaryk to prohlídl, to, co s námi dělají Francouzi, a před vypuknutím velké krize se obrátil hospodářsky spíš na východ, na Rusko, a Machar jako frankofilní, úplně hodně frankofilní člověk, který na Francii nedal dopustit, ten se kvůli tomu tak úplně rozkmocili, že spolu potom nemluvili, a to říkám i proto, navzdory tomu, že Josef Svatopluk Machar byl mým příbuzným, náleným. Byl to bratr mý babičky. Tak to děkuju za ozřejmění a aspoň další vás věnou. Co Francii to za... No je. Děkuju, mějte se hezky.
Naschledanou. Tak. Vezmeme další SMSku. Tak, ježiš, to je dlouhá. Ta se mi nechce ani objevit. Dobrý večer, pane Kapale, dnes opět pro vás palec nahoru. Suchý, muzika, televizní tvorba a tak dále. Zde s vašimi názory plně souzním. Navíc hrajete opravdu ve vašich pořadech fajn muziku. V těch ostatních se mi moc nelíbí, ale to nevadí. Co chci sdělit, z naší generace nevyrostlo z velké části tolik podvodníků, zlodějů a vykuků všeho druhu. Patříme k Foglarově generaci a to v nás určitý vliv zanechalo. Ano, je to tak. Ale co pořád nemohu pochopit, je skutečnost, že takové kvantum podnikatelů i umělců všeho druhu nemá žádnou rezervu. Také ještě podnikáme a s podobnými situaci prostě počítáme. To je zajímavá situace. Není lehká, ale zejména někteří umělci nás oslňují svými exotickými destinacemi, kam jezdí odpočívat. Člověk jim to všechno přeje a v žádném případě nezávidí. Také cestujeme. Ale tak, jak to vlastně je? Trochu pokory by asi nebylo od věci. Co myslíte? Srdečně zdravím a opět díky za hezkou muziku, Marian K. Severní Morava. Víte, máte naprostou pravdu, pane Mariane. Moje babička byla velice moudrá žena. Ona, sestra básníka, politika Machara. A ona mi vždycky říkala, víš, člověk má vždycky, když se mu daří dobře, si dát něco na stranu. Protože nikdy nevíš, kdy se ráno zbudíš a nebude to všechno naopak. A dobře už bylo. No a tak já jsem se tím taky celý život řídil a řídím se s tím doteď. A to mi to říkala, když mě bylo, já nevím, 12-13 let. Pamatuju si to. Ale tito lidé, ti si právě, oni tomu říkají, že žijou na plný pecky. Jo? Oni hodně vydělávají a taky hodně utrácejí. Nikdo z nich nemyslí, jak to říkala generace našich prapředků, tedy babiček a dědečků, na zadní kolečka. Tím to je. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Já zdravím, Pepo. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia. Historie je, já tomu říkám, taková seriál, detektivní seriál, jo, ta historie, protože opravdu se tam jsou pořád otevřené případy, kde člověk vždycky kolikrát kouká, že to bylo jinak. A chci právě říct, co nás čeká do budoucna, jaký váš názor, pane Kapale, je na to, že teď Evropská unie dává, jakoby, nebo chce schválit zákon, že zapálení toho hadru modrýho, protože to ani není vlajka, jako schválená národní, naše vlajky jim vadějí v Europarlamentu. Tak jaký váš názor je na to, že nás chtějí zavírat až třema rokama prej? Ano, to je přesně znak totalitní diktatury. Protože oficiálně Evropská unie není státem, je to souručenství svobodných států zatím ještě, není součástí Organizace spojených národů, tudíž nemá státní symbol. Tady ta modrá vlajka s hvězdama, to je dokola, to je jenom symbol určitého společenství států. Není to národní symbol. A jestliže oni to uzákoně a donutě jednotlivé parlamenty členských států, aby to přijali, no pak to je to, co já říkám, to je nacismus. Protože aby trestali lidi za spálení nějakého praporu, který není státním symbolem, tak to už je opravdu diktatura až nacistická. Tak to vidím. A naopak, pane Kapale, zase národní vlajky ponižovat, jako se třeba stalo u nás v tom divadle. Ano. A takovýhle věci, tak to nikomu prostě nevadí, ale tady nás budou zavírat za nějaký modrý hadr, jo, který prostě, jak jste to teď řekl, to nemá nic společného. No, je to šílený. Ano, je to opravdu šílený a pokud se tady český národ ve volbách nezmátoří a nezačneme volit úplně jinak, myslím, jako národ, ne jako my, jednotlivci, kteří se tady povídáme, to je jasné,
tak nás nečeká opravdu vůbec nic hezkého a já bych se v tomto přikláněl k neblahé předtuše Pekina, který říkal, že se tady usiluje o evropský chalifát pod vedením Iránu. A proto taky na Irán Američani nezautočili. Takže doufám, že se tato slova Pekina nevyplní. No já teda nevím, kam nás pak všechny pozavírají, protože tady se nejedná jenom o nás, protože ty vlajky se pálí jak v Itálii, tak i v různých zemích. Ano, ano. Jo, takže to, aby už začali teda stavit nějaký pořádný věznice na nás. No. A nebo aby začali lejt k nový kulky, aby nás tam stříleli. Tak jo, díky Pepo. Taky a ještě chci poděkovat Indrovi, protože mě to okamžitě snad 9. nebo 10. posílal přes Messenger, takže sundání záchoda a skvělá práce a zdravím všechny a celý tým Svobodného rádia a přeju krásné dny zbývající. Taky. Děkuju. Naschle. Tak já vezmeme další SMS-ku. Dobrý večer, děkuji za zprávu o očištění pomníku, potěšila. Dlouhodobě sleduji snahu o zrušení Benešových dekretů. Představa, že bychom se stali další spolkovou zemí, je bláhová. Bylo by rozsekání a přičlenění k různým částem. Válka Němců proti nám stále pokračuje. Mohli bychom si prosím zvyknout na to, že ovoce a zelenina je sezónní záležitost? Tak co s květákem a rajčaty v květnu? Nakupuji u pěstitelů. S pozdravem Bára. Tak paní Váro, za prvé, ano, máte pravdu, ta snaha zrušit Benešovy dekrety tady je už 31 let, skoro, teda 30 a půl roku, nebo 30 let a 5 měsíců a bude pokračovat, to je jedna věc. Za druhé, já jsem už viděl materiál z Německa, kde bylo Česko, psáno Čechaj, rozděleno mezi několik zemských zemí spolkových a o nás, a buď, že by nás rozdělili, třeba, já nevím, Sasko by se nás tady ukradlo kus a tak dále. A další taková druhá alternativa, že by Česko bylo 17. spolkovou zemí Německa. Tak tam už se to objevuje. Taky z toho mám strach a musíme dělat všechno proto, abychom se tomuhle tomu ubránili. A co se týče té ovoce a zeleniny, máte pravdu, já to tvrdím taky. Já, když jsem byl malý, tak jsme jedli zeleninu, která se vypěstovala tady v České republice a která se vypěstovala na zahrádkách. Takže jsme rajčata měli jenom od té doby, co rostly. Pak se dělali z toho různé kečupy. Okurky jsme jedli, když rostly u nás na zahrádce. Pak jsme z toho dělali nakládané okurky. A na zimu hold jsme museli jíst jenom to, co jsme naložili. A zkrátka bylo to sezónní. A jenom teď, když nám to tahají plné chemie, tak jsme si na to tak zvykli, že to používáme po celý rok. Ale můžu vám říct, že já osobně moc nemusím ty dovážená rajčata. Oni mě nepřipadají jako rajčata. Když si potom vemu rajče, co vypěstuje žena, vlastní rajčata, tak to je rajče, který mám zafixováno z mládí. To je to rajče, který jsem měl rád. A ty, který se kupují v zimě, tak to nemá, to je bez chuti. Takže souhlasím s tím, že bychom si měli zvyknout na to, že zelenina je sezónní a měli bychom si to dělat, jako se to dělalo dřív. Že se to zavářilo všelijak a kompotovalo a tak dále. Tak teď mu telefonát ještě. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobře, pane Kapale, prosím vás, já bych chtěla drobnou připomínku k tomu panu Klausovi. Já jsem ze důkladností, jak to bylo na Barandově, já jsem se chtěla podívat jako do archivu na jiný pořad, ale bohužel napíchla jsem se tady na ten, a protože tam byly Miliony chvílek, ten pan Minář, byl tam Kocáb,
byl tam pan Nachr a pan Klaus. A právě někdo, myslím, že to byl právě pan Kota, v Plameni hovořil o tom, že se už nesmí dopustit, aby se na postu prezidenta objevil soudruh, komunista. Na to reagoval pan Klaus takový jako poznámkou, takže to teda bude nejlepší na to nejvhodnější Pavel. Jo? Hmm. On to myslel, bych řekla, tak nějak říkají za cátku, protože vědí o něho minulosti všichni. Ano, to je jenom tak na okraj. A co máte o těch rajčatech, to je naprostá pravda. Souhlasím s vámi. Tak ještě jednou dobrý večer. Mějte se hezky, dobrý večer. Taky, naschledanou. Naschledanou. Já jenom k tomu, on pan Václav Klaus, já jsem to neviděl samozřejmě, ale on pan Václav Klaus má takové názory, s kterými já naprosto nesouhlasím. Já jsem se domníval, tak jak psal ty články, než byl vyloučen z ODS, tak jsem se domníval, že to je člověk, kterým by se dalo kooperovat. Ale pak jsem slyšel, jak on tvrdí, že je zásadně proti přímé volbě prezidenta, že je zásadně proti lidovému, všelidovému hlasování, tedy referendu, že si neumí představit existenci České republiky bez členství v Evropské unii. A podle těchto věcí, které jsem od něj slyšel, částečně na tom internetu a částečně četl, tak jsem dospěl k rozhodnutí, že pan Václav Klaus si chtěl těma docela pěknými články udělat jméno a teďka, že v podstatě je konformní s tím většinovým poslaneckým a sluníčkářským vedením sněmovny. Pro mě pan Václav Klaus je naprosto nepřijatelným a nevolitelným politikem. Je to můj osobní názor. Tak, vážení přátelé, tady ještě jednu SMS-ku vemu, ale ta je strašně dlouhatánská. Dobrý večer, pane Kapel, není pravda, že Václav Klaus, mladší u Soukupa, prohlásil, že by chtěl Pavla za prezidenta. Mluvil o Pavlovi s despektem. S přání všeho dobrého, Jan od Olomouce. Pane Jane, díky za SMS-ku, teď nám to tady paní, také paní Jana říkala. Takže to je přesně to, jak vznikají všelijaké nedorozumění. Jo, protože tím pádem jsou neuvěřené ty. Já jsem ten pořad neviděl, tak jsem tady přečetl jenom to, co jsem slyšel od našeho posluchače nebo posluchačky, já teďka nevím. A bylo, ty si to mluvil opravdu ironicky a s despektem, tak je to úplně něco jiného. Já se s vámi loučím a protože jsem slíbil a zapomněl na to, že pustím těm našim bojovníkům písničku na závěr, tak vážení přátelé, já jim pouštím na závěr písničku, která provázela vojáky druhé světové války ve vítězných bojích. Tímto se s vámi loučím a po písničce předám vysílání dalším pořadům Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou